Tak já myslím, že jsme viděli další velmi vyrovnaný a velmi těžký utkání. Jsme věděli, že nás tady bude čekat neskutečně zorganizovaný a urputný soupeř. To se potvrdilo. Myslím si, že v první třetině měli domácí trochu navrch, měli víc příležitostí. Ve druhé třetině si myslím, že jsme hru srovnali a začali jsme si taky vytvářet nějaké příležitosti. Třetí třetina si myslím, že byla vyrovnaná. Celý ten zápas byl podle mě velmi, velmi vyrovnaný, velmi bojovný a myslím si, že bychom si nezasloužili prohrát asi tím gólem, který jsme dostali. A jsem rád, že se k nám trošku přiklonilo to štěstíčko, že jsme si zatím šli a dokázali jsme vyrovnat. Potom na dovednostní soutěž máme tu výhodu, že máme Tomáše Závorku, který je v tom teď momentálně excelentní a pomohl nám k tomu druhému bodu, takže neskutečně vyrovnaný těžký utkání a jsme neskutečně rádi za dva získané body tady. Nám se ten zápas taky líbil, kluci tam nechali úplně všechno a myslím si taky, že po těch 60 minutách ta remíza byla spravedlivá a to prodloužení tam moc šancí nebylo a penalty se nám nepovedly, ale možná se tam bude počítat a uvidíme. Teď v úterý se hraje další zápas a to je hodně vyrovnaný a já věřím, že do toho hodně promluvíme ještě.